Dívejte se pozorně. Už ji vidíte? Ne, že by se před námi kočky krátkouché skrývaly schválně. Takto nepozorovaně si zvykají ve společném výběhu. Zoo Praha představuje jihoasijské krátkoušanky znovu po více než 20 letech. Vede totiž monitoring jejich evropského chovu. A tak vlastní výběhy doplnila dvěma ročními šelmičkami narozenými v Jihlavské a Olomoucké zahradě. Když budete mít štěstí jako my teď, půjde plachost kvůli svačině stranou a ukáží se vám v celé své kráse. Je to dané tím, že jsou v té expozici nedávno nastěhované. Doufám, že se to změní. Samozřejmě nemůžeme čekat od malé kočky, že tady bude skotačit před návštěvníky jako kočka domácí. To zkrátka nemají v povaze. Společný prostor samce i samičky slibuje do budoucna další přírůstky. Je tedy napínavé sledovat, jak se kočky pomalu seznamují. Není jisté, že si spolu vzájemně porozumí. Velkým úspěchem proto byly už tyto první společné dny. Jihoasijské malé kočky jsou taková totiž sázka do loterie. Při tom spojování nezřídka dochází k nějakým agresivním potyčkám a ten výsledek byl pro nás tím pádem velmi příznivý. Samozřejmě doufáme, že neskončí jenom u toho, že obě dvě kočky se tolerují, ale čekáme to, že v sobě naleznou nějaké zalíbení. Nejaktivnější bývají za soumraku a v noci. Přes den jim je spolu zatím nejlépe v křoví nebo v jiném úkrytu. Při pohledu na nesmělost krátkoušanek těžko uvěříte, že jejich předci bývali našimi domácími společníky. Je zajímavé, že kočky, které dneska také řadíme k těm kočkám krátkouchým, které žijí v Číně, tak byly kdysi dávno domestikovány. Že zkrátka ještě jiná kočka než kočka divoká nebo kočka plavá, jak ji budeme říkat jakkoliv, byla někdy zdomestikovaná a žila s lidmi v jejich příbytcích. A teprve později byly z Číny vytlačeny naší domácí kočkou. Připomenout si tato dávná setkání můžete kdykoliv během procházky kolem pavilonu šelem a plazů. Třeba se dočkáte i prvního vzájemného kočkování.